Ahoj, vítám vás u dalšího dílu našeho single player let's play a úplně v první řadě bych chtěl říct, že toto je 10. díl a k 10. dílu vám dám save mapy tam, kde dneska skončíme, tak snad se na to vzpomenu a budete si moct toto zahrát, i když tady ještě téměř vůbec nic není. Nic jsem nedělal offscreen, jenom asi 5 bloků. A to jsem tady vyměnil kousek té podlahy, aby jsme viděli, jak to bude takto vypadat. Já si myslím, že jako vstup to bude fajn, ale možná odsud bychom mohli změnit potom styl. Třeba tu hlínu bychom mohli dát tady k podsud a potom bychom mohli pouvažovat nad něčím jiným, nebo já bych mohl pouvažovat. Tak a ještě bych chtěl poděkovat v tomto videu Nosíkovi, který mi napsal komentář k mému předminulému videu. To minulé bylo přetočené. Vydal jsem ho vlastně dneska. Dneska v jednu ráno asi. Trošku mě to zvedlo sledovanost. Ne jakože u toho videa hodně opravdu, tak hodně jsem ještě neměl. Já jsem si vlastně ten den odškrtil jeden z mých největších challengeů a to bylo přesně mít 301 nebo 306 zhlédnutí, aby mi YouTube tam napsal tu krásnou větu, že se to aktualizuje co několik hodin, ať počkám. To bylo moc krásné. Tak já tak zadělám a odsud já to nejspíš nechám podsud, tu trávu a ten zbytek potom už vyměním. Ale ty stěny vím, že bych chtěl mít z toho tmavého dřeva, tak já si zajdu pro to tmavé dřevo. Také dnešní díl bude trochu kratší, protože já absolutně vůbec nestíhám nic. Já se učím, nebo učím, taky se učím, ale učím se v jednom novém programu. Nebo novém programu, není to až tak nový program, ale chtěl bych tam už vyzkoušet nějaké video. Takže bych chtěl, protože mě se zkazil Camtasia, takže teďko musím všechno dělat, bohužel musím všechno dělat ve Windows Live, v Movie Maker, nebo nějak tak se to jmenuje. A ten program je celkem v pohodě, ale na Camtasiu, s kterou jsem byl úplně 100% spokojený, to bohužel nemá. Camtasia dělala soubory tak 600 MB a bylo to, já jsem tam odkopl hlínu, to není vůbec dobrý. Já to tam pak budu muset jít opravit, snad se já to brzo vzpomenu. No a ta Camtasia dělala ty malé soubory, úplně 600 MB a tak. A to se na ten YouTube dávalo za chvilinku, opravdu měl jsem to za, řekněme, tak 20 minut. Nemám nejrychlejší internet, 20 minut, i kdyby tu hodinu to trvalo, tak je to v pohodě. Ale s tím, mám to dobře? Jest to zda křivé? Ne, není to křivé, dobrý. No ale s tím Movie Makerem mě to udělalo včera tak hrozný soubor, že já jsem to dával úplně totálně dlouho na internet, pak se mi ještě sekl YouTube, nevím vůbec proč, a musel jsem to tam dávat od znova, bohužel mě to zas nenajelo, mě to většinou najede, když mi třeba spadne něco, tak mě to vlastně najede, já jsem měl včera 70% a musel jsem to tam dávat celé znova. To bylo celkem hrozné, ale jinak to je takto. Taky už jsem natočil první díl Šauzy skáče, takže bude to. Možná to vydám ještě dřív než toto video, to opravdu nevím. Tak, jak to tady bude? Asi takto, jo. Já to teďkom tady takto trošku načrtnu. Ještě vám ukážu, co jsem udělal offscreen. Já jsem vám říkal, že jsem dělal krátce vnitřek, ale teďkom jsem si vzpomněl, že jsem zničil jednu diamantovou sekirku oenchantovanou za 30. level. Dostal jsem tam efficiency 4, to si pamatuju. To je celkem fajn, protože já si vždycky řeknu, až to zničím, tak potom můžu skončit to vykacování toho pralesa. Teďkom si můžete všimnout, že tam trošku nahoře chybí ten prales, není toho tam úplně nejvíc, tak. Jo, toto je dobrý, toto změním. Já si myslím, že tento design je celkem ucházející. To se bude samozřejmě postupem času zlepšovat a vytutlávat prostě, nebo vytutlat vy... Já nevím teďka, jak je to slovo. Jinak jsem si uvědomil teprve nedávno, nebo při tom díle jsem si to neuvědomil, ale já už mám stack a půl diamantů, takže nemusím teďkom vůbec branch miningovat, za což jsem hrozně šťastný, protože ten branch mining
je fajn, ale já jsem zvyklý, že já nemám vůbec štěstí na diamanty, jenom v tom minulém díle jsem měl takové štěstí, neuvěřitelné štěstí, co mi ještě nikdy nestalo, takže za to jsem opravdu hodně rád. S tím osvětlením, já si tu pohraju, ale teďkom nechci hlavně, aby mi tady vybouchl nějaký creeper, takže to budu dávat takto hnusně těma torčkama, ale chtěl bych to tady jinak udělat samozřejmě glowstone-ama, protože s tímto vaným dřevem vypadají opravdu dost dobře. Tak ještě uvažuji, že bych mohl udělat z toho tmavého dřeva jenom tak toto olemování a ten zbytek bych mohl udělat z něčeho světlejšího. Já si zkusím zajít pro vlnu, protože ta vlna, já jsem uvažoval, že by to mohlo být na podlaze, ale na té podlaze uvažuji, že bych nechal tu trávu, protože hobiti to přeci jenom byli takový, dá se říct, jo, jinak offscreen tu tak to skáču. No vlastně, já vám ještě řeknu o těch hobitech. Hobiti jsou prostě soužití s přírodou, se snaží nějak. A já offscreen jsem tady včera skákal, jak jsem se díval na film, takto. A sakrištykom se mi to nepovedlo. Já jsem tu skákal úplně děsně moc dlouho a jednou se mi to povedlo. Si to pak můžete zkusit, až budete mít tuto mapu k dispozici, a pokud si ji stáhnete. Studicky rozběhnu, takto. A takom se mi to nechce podřít, sakriš. Prostě skočím odsud na ty pece, z těch pecí tady, potom na toto a z tohoto na ten krafťák. Odsud mě to celkem jde, jenom já jsem dneska ještě moc neskákal, takže nejsem rozskákaný a odsud, to byl lak, jo. A odsud na toto, už se mi to povedlo asi dvakrát, jo, a je to fakt husté. No, já se vezmu tu vlnu, nevím kdy, nebyla tady, ne, nebyla, jo, tady mám, jo, tak já tady mám celkem hodně vlny, tak já si ji vezmu. Dám si místo toho, já jsem ho tu vydal pusu, ale nevycházel hlas. A z čeho bych to... To jungle dřevo, to bych chtěl využít, to určitě budu muset dokonce využít, protože mám děsně moc. Tak, já to tady zkusím, tady bude taková ukázečka. No a já si ještě vezmu hlínu a udělám tu podlahu. Já hraju na peaceful z toho důvodu, že stavím a nechci, aby třeba nějaký creeper mi tady přišel a něco mě tady zničil. By bylo opravdu hodně nepříjemné. Tak, tady dám tu hlínu. Ta tráva je opravdu hodně epická. Když si jako představíte, že je to přeci jenom tráva a není to jako, že nic nejhezčího, ale tak... Ale zase na druhou stranu mám rád takový styl architektury soužití s přírodou. Já jsem byl... Tuším v 9. třídě se školou v Rakousku a tam jsme byli, já už si nepamatuju z toho architekta, já jsem byl ještě dítě, no dítě ne, ale vůbec mě to nezajímalo. V dnešní době už mě to víc zajímá, protože se dost zajímám o architekturu, protože bych v budoucnu chtěl být architekt, nebo mít něco společného s architekturou. To kope rychle. Já to teď zaházím všechno raději. No a tam vlastně ten architekt, on stavěl, všichni se mu mimochodem vysmívali, jak staví prostě hnusně a tak. Můžete si všimnout, že to tu opravdu také hezké a celkem světlé s těma světla, takže světla bych tu nechal. A do ložnice bych si asi dovedl takovýto styl, prostě takový trošku luxus, ale na druhou stranu ta příroda prostě takové útulné, ne úplně přímo luxusně, ale takové krásně útulné. No tady to budu muset zase hloubit a to hloubení, je prostě takové, musím u toho hodně uvažovat, ale jde to a nedře to, těžké slovo. Podlahu ještě tady udělám, ta tráva tady doroste, ona není nejrychlejší, tak tady jsem třeba minule chvilku avkoval a hnedka tady krásně dorostla. Ještě udělám ten strop, no a ten architekt, on staví, já řeknu, pak to nedořeknu, já vím, že to musí hrozně poslouchat. No a ten architekt, on staví vlastně ve stylu, že třeba ve prostřed obyvaku tam najednou roste strom, nebo prostě tam máte úplně ty podlahy, to vůbec není rovné, to je všechno křivé, nahazené, tam máte bouly najednou uprostřed něčeho a tak, ale to je úplně, já jsem si říkal, jako jak nám to ta průvodkyně v tom autobusu říkala, že je to úplně nádherné a tak, já jsem si jako říkal sám pro sebe, že... Nebo všichni jsme se na tom shodli, tuším, že je to prostě totální blbost, jako úplně něco a prostě hrozné, úplně jsme to tak brali a pak jsem byl najednou v tom domě nebo bytě a úplně mi to učarovalo. Co to mi máte, jo, já jsem toto měl udělat z té trávy, ale já to tak asi nechám, i když je to jenom náhoda, ale já to tak nechám. To je to samé jako s těma dveřma, já jsem na to neukázal v tom děje, já jsem se na něho potom díval na celé.
Toto byla čistá náhoda, že já jsem si to prostě neuměl spočítat. Já jsem tady hrál 2, tady k 3 neuměl jsem si to spočítat a díval jsem se na to a že je něco jinak. A nevšiml jsem si to, až pak jsem si to všiml a musím říct, že to vypadá líp, než kdyby to bylo 3 vysoké. Takže jsem za to rád, další taková pěkná náhodička. A teď toto takto nechám a do toho skladu to potom ještě něco vymyslím. Možná to nechám takové, to je celkem dobré. Ten začátek, toto se mi opravdu hodně líbí, toto úplně. A, ah, je to krásné, opravdu je to krásné, musím se pochválit, oh. Tak, no, a ještě něco o tom architektovi, on vlastně postavil, já bych si ho jako mohl úplně jednoduše najít, jenom mě to úplně zase tak moc nezajímá, mám hromadu jiných věcí. Teďko mimo jiné se zajímám o různé hry, které bych ještě mohl točit, protože absolutně vůbec nevím. Tak, tady bych zase změnil ten styl a ty rohy, z čeho bych dal ty rohy teďkom? Jaký materiál bych tady ještě mohl mít? Světlé dřevo, jo, světlé dřevo. Do skladu se mi vždycky líbilo světlé dřevo. A tmavé, v kombinaci s tmavým dřevem, tak já si tady vezmu... No já si ho tady asi budu muset vzít všechno. Mám celkem plný inventář, takže ten cobblestone tady vyházím. Já už tady dělám bordel, protože... v celku, fuk... Hry nemám dost, bílé dřevo si dám místo té vlny a tmavé dřevo si doplním, jo, paráda. No tak já bych se mohl úplně v klidu najít, protože ten architekt on... postavil teplárnu, jo, teplárnu v Rakousku ve Vídni. Tak, teď vezmu to světlé dřevo a z toho světlého dřeva bych udělal, jo, už vím, já už to tak trošku vidím. Jenom nevím, jak udělat ještě to... Jo, toto udělám ještě z toho tmavého. Nebo ne, to by vypadalo blbě, kdyby to bylo z toho tmavého. Já to udělám takto, už z toho světlého. A ten vrch... No, já vám to ukážu hnedka. To by mohlo... Mohlo by to vypadat hustě. Dobře. Já doufám, že to bude... Je zajímavé, že tady je kam... Jo, vlastně tento kopec je ještě z kamene. Jen ten vrch není z kamene. To je úplně celé z hlíny. A taky ty přídavné ty... a nahoru dám zase to bílé dřevo. Jo, to by mohlo celkem fajn vypadat, hlavně při nějakém osvětlení. Jsem si nevzal sekirku, to je celkem nebezpečné pracovat s tím. Jinak psal mi dokonce i MacCitron, že má videa jsou dobré a že se podobá můj hlas Gordonovi. Což je celkem zajímavé, já tam žádnou rovnost nevidím, ale i tak si to hrozně moc vážím, je to moc krásné. Napsal mi, že je to téměř minor kvalita a já jsem našel nějaký server, kde hraje takový jeden Slovák, já jsem s ním kdysi hrával na CrazyCraftu, takže se ho pokusím zeptat, jak se tam on dostal. On má samozřejmě víc odběratelů a nejde o ty odběratele, jde o zhlédnutí videa. Já mám třeba 300 odběratelů, jak si můžete všimnout, ale zhlédnutí videí mám, dá se říct, úplně hrozné, ale tak jako... Všechno chce svůj čas, protože jsme dlouho nenatáčeli a zase se to kouslo. Já mám dojem, že je to tím OpenGL. Takže já to vypnu. Snad nebudu mít nějaký prudký pokles FPS. No, já to dám možná na fast. Ono je to mnohem lepší s tím OpenGL. Nevím, jak se to přesně čte. Tak teď tady udělám ještě tu podlahu a mrkneme na to. Doufám, že ta hlína rychle doroste. Už je 5 hodin. Tyjo, teďkom jsem se dozvěděl ve škole úplně děsné zprávy, že máme plno úkolů a tak. Jsem tomu nechtěl chvilku věřit, ale opravdu je to tak. Čtvrtletka z matiky a tak. Jo, tak toto by na sklad možná mohlo být ideální. Já mám rád takovéto sklady. A ještě jsem si říkal, že bych ty truhly mohl dávat takto a tady by byly to. A vlastně bych mohl mít takovouto chodbičku a vlastně tady by třeba už mohl začínat sklad. A měl bych takový to malinkatý domeček. Malinkatý domeček. Takovou norku prostě, norečku. Tak, tady to asi už nebudu hloubit, já vám ještě ukážu tu džungli. Doufám, že se naučím v tom Movie Makeru timelapsy, protože bych chtěl teďkom pomalu začít s pár projekty a rozhoduji se, jestli jako první si postavit Iron Golem farmu, nebo jako první si postavit... Enderman farmu. K té Enderman farmě potřebuju zabít draka, což nebude úplně problém, ale budu muset hodně enchantovat a snažit se, protože přeci jenom tam potřebuji s nějakým vybavením, chtěl bych ho dát na normální obtížnost, nebudu si dávat žádnou hard nebo tak,
to je zbytečné. A easy, to by bylo zase, neříkám, že úplně lehké. Ten drak se mi zdá, že ho v nějakém updateu museli nějak trošku vylepšit. Aspoň se mi to zdá, nevím, jestli je to pravda. Ale hlavně je to, že já si to chci aspoň chvilku užít. Tak a to zabíjení toho draka bych tam taky potřeboval timelapse, protože bych... Mám tady nechat tu zelenou trávu? Jo, asi jo. To vypadá celkem fajn. No, moc se netlučou ty barvy, takže to je fajn. Jo, hlínu mám tady. No a to ničení těch věží bych chtěl dát do timelapsu a možná i kousek toho ničení toho draka. Tak uvidím, jak to bude. Jo, tak toto je celkem fajn. Jo, toto jsem nějak nedořešil. Že bych začal až odsud. Já to tady odkopnu. No, to bude trvat zase. No, tak se zeptám na ten server, jestli bych tam nemohl hrát. A jestli ne, tak bych občas něco vydal z toho Crazy Craftu. Je to dobrý server, ale je to už takový hrozně velký server. A to není úplně nejlepší. A tady to zase začíná jinak. Že bych to ještě posunul? Nebo ten sloupek, že bych udělal. Jo, já ten sloupek možná udělám. Jo, to by možná mohlo vycházet. To je přeci jenom stěna. A to zase vypadá blbě. Ne, tak já to budu muset celé posunout. Já to celé posunu. Chci, aby to nějak vypadalo, že jo. Takže to tu jenom takto zničím. Jak jste si mohli všimnout, Gerian, můj spolu zakladatel kanálu, vydal video. Za nedlouho se má... Máte prý těšit, říkal mi to náš další spolutočič. Ne, já jsem tu dal zase to světle, no to není možné. Náš spolutočič Dr. Sleep, že se máte těšit na film, takže to bude taky fajn. Já myslím, že tam mám nějaký hlas, ale já už jsem to duboval asi před měsícem, možná dvěma, ještě na starém mikrofonu, takže není zrovna nejlepší. Takže uvidíme. Jinak tento mikrofon, on je Sennheiser a nahrává úplně neuvěřitelně nahlas. Ne, toto ne. Neuvěřitelně, jo, to tmavé. Ne, já teď tam tu trávu, jo. Neuvěřitelně nahlas a já to musím dvakrát stišovat. Třeba v Camtasii to musím stišovat. V tom Movie Makeru to už nemůžu. Live Movie Makeru to už nemůžu stišovat, protože to... Jo, a i tam jsem to vlastně stišil. Stišil. Venku už je zase tma, tak já se zajdu vyspat. No, vypadá to v celku fajn. To můžeme kdykoliv změnit. Tak já se zajdu vyspat. Tak tam nedoskočím, škoda. Jinak odsud jde skočit na ten krafťák v celku fajn, v klidu, takže jde to jakože obskočit a skočit tam. Když to mi nevěří, tak si to vyzkoušejte, ale opravdu vám to zabere hromadu času, teda pokud nejste nějaký proskočič. Jo, jinak tady mám Bilba a toho. Hádejte, Froda. Toto je Bilbo a toto je Frodo. Bilbo, Frodo. No, já jsem si tady chytil kočky, oni tady chodili a já jsem, myslím, že mi to vyšlo na nějaké 3 ryby. Nebo 4, nevím přesně. Mám tam i prut a ještě tam mám, myslím, jednu rybu nebo tak. Nebo ryby už jsem snět, nebo něco s nimi udělal. Prut a žádná ryba. Jo, mám tady 2 enderperly, takže celkově už mám 5 enderperel a jedno oko toho endu. Eye of Ender, nebo nějak tak, já nevím, jak se to jmenuje, já jsem se na to nedíval nějak moc. Tak, teďkom si hodíme vajíčko, to mě taky celkem baví. A škoda, žádná slepička, ale já jsem zvyklý. Tak, tento kopec byl ještě minule zastromovaný. Vidíte, už tam nic není, jenom tady něco je. Tak já to hnedka zajdu zničit. To nemám rád. A taky to se hnedka, jo, tady to je. To se hnedka přehlídne, když tady všechno ničíte. Ale to je celkem fajn. No a jak si můžete všimnout, je tak ještě úplně hromada stromů, ale já jsem to tady jen tak probíhal, díval jsem se u toho na přátele v angličtině, protože se teďkom snažím dostučit angličtinu, protože v létě bych měl mít, nebo měl, snažím se si domluvit brigádu v Anglii, nebo i někde jinde v zahraničí, ale v té Anglii to je takové nej... Belkejsek, ten, já vůbec nevím, čím to je, a nebudu to nějak řešit, protože to je jenom občas a ne až tak moc. Leda, jenom teďkom to bylo trošku víc. Možná si říkáte, proč mám u sebe vodu a je to z toho důvodu, že já ji vždycky někde vyliju. Třeba tady, nechám ji lít a ona se uvezme i ty liány a tak. Jenom občas se blbě rozlije, takže to musím na několikrát rozlívat, což taky není zrovna fajn. A jak je to fajn na tyto divné stromečky a tak, ony se mi opravdu nelíbí. Bych vám mohl ukázat, co tu občas dělám vlastně. Já to puštím z té hory. Úplně chvilinku a pak je z toho úplně obří to. No, tak kdybyste věděli o nějaké brigádě v Anglii, tak mi klidně napište. Ne, nepište mi, já mám
já mám tu. Já, moje sestřenice bydla v Anglii a bratranec tam taky byl, takže snad mi něco seženou. Tak, a ty to vždycky pustím. Ne, toto jsem pustil blbě. Toto bude test blbě, že jo. Rozlije se to tam aspoň nějak zajímavě. Jo, mělo by se to tam dost rozlít. A ty se to tam rozlije. A jo, to je celkem husté. O, tam to je taky hustý. No, ale nejlepší to je třeba z něčeho takového. Tady to pustím. Ne, tady ne. Tady taky ne. Tady, jo, jo, teďkom se to pěkně rozlije. Ne, jak to, že se to rozlívá na tamtu stranu víc? Ona už je nějaká moc chytrá, ta voda se mi zdá. Tak, teďkom to teče, teče, to vypadá úplně velkolepě, prostě z jednou kyblíčkou úplně, vidíte to? Tak, kde to ještě dáme? Tady, ne, tady se to blbě rozlije. Jo, tady se to dobře, jo, tady se to hodně dobře rozlilo. Tak, a už to teče, teče, teče. No a vlastně takto jsem se zbavoval trávy a po mně to začalo bavit. Vidíte, a tam ta teprve teďkom dotekla. Tato tu bude úplně hrozně moc dlouho. Tak si o to třeba můžeme zkusit skočit! Jo, přesně do té vody. Je to dobrý, je to dobrý, baví mě to. Úplně jak to z té hory teče, to by bylo husté z toho něco udělat. No, ještě můžeme zkontrolovat zadek toho, toho našeho domečku. A ne, co se teďkom děje, ne, co se děje. Rámku mám vytěženou na 50%. A ramku ne, ramku mám na 30 a procesor mám na 50. Mám takový měřič. No, tady to trochu jde vidět. A už to nejde vidět. No, paráda. Tak, tady to nechám. Jo, vypadá to krásně celkem. Tady jsem dal takové 3, ale no, je to takový divný. Jo, tady bych to ještě mohl dát, aby to vypadalo víc realističtěji. Jo, teďkom je to lepší. O, paráda. Tak, toto se mi zatím líbí, kdybyste měli nějaké navrhy, tak třeba si stáhněte tu moji mapu, kterou vám dám do popisku videa a já vám ještě tady uklidím inventář, aby to nevypadalo blbě, tak tady dám hlínu, offscreen budu zase tu džungli těžit, asi si udělám nějaké levely, nějaké enchanty a v příštím díle zřejmě podle všeho bude velké stěhování, takže budu, možná v timelapsu bych to mohl udělat, pokud se ho teda už naučím. A mohl bych tady prostě běhat. Jak jsem to někomu udělal, jo, tak toto udělám. Mohl bych tady běhat a donášet si tu věci, nebo už vybavovat. Jo, ještě budu vrtat ty díry, jak tady to vidíte. Tak já to tady budu muset vyvrtat. Já raději zavřu dveře. Tak. A já to tady víc provrtám, abych tady měl ten pokojíček. To už mám takový trošku nápad, že bych to udělal jako takovou bublinku, protože to tak budu zvětšovat, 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 zvětšovat. Pak chvilku půjdu a pak to budu zmenšovat, zmenšovat, zmenšovat. Snad víte, co tím myslím. A tady ten sklad to jenom prodloužím. A tady vlastně už budu začínat pomalu truhle. To si myslím, že by mohlo být fajn. Budu to mít blizonko, nebude to nic moc velkého. Já nemám rád velké stavby, v kterých musím bydlet. Mám rád velké stavby, ale nemám rád, v kterých musím bydlet. Taky jsem se díval na Minecraft verzi 1.5.0, to už jsem vám párkrát říkal, ale už vím pár věcí, které si se s tím budou moct úplně luxusně udělat. Mám to od Dokoma, nebo Dokom, jo, Dokom myslím, to je ten Němec a on vymyslel, nebo vymyslel, nevím jestli on, ale prostě má takový super nápad s tím, takže ho určitě použiju, abych to měl hezky automatické, když už je ta možnost. Tak ještě vám tady dám sekirku jednu. Tak a máte celý inventář, máte vodu, můžete si to jak upravovat a každý, kdo si to stane, tak si to užijte a třeba to tady nějak přestavte ten domeček a můžete mi to poslat a já si pak z toho vezmu příklad. A ještě před koncem se mi to krásně seklo a ještě bych vám chtěl říct poslední věc a to je toto. Já si tady budu muset vytyčit hranice, třeba tady okolo té vody, tenhle, tak tenhle, tak tenhle, tak tam ten zadek celý vezmu, celý okolo té hory a udělám tady plot. Ten plot bude z toho jungle dřeva a pomocí listí nějakého, nevím jakého, možná to jungle. Uvidím, jestli tam bude vůbec to listí, to zase nemůžu zaručit, ale asi bude, aby to aspoň trošku prosvítalo, ale nevím, jestli to bude to jungle. Já bych chtěl nějaké třeba z těch bříz, protože přes něj jde nejvíc vidět, ale uvidím, jaké bude nejhezčí. No a aby to měl ohraničené a abych tady mohl stavit farmičky. Ty farmičky už vím, jaké budou tvaru, vlastně to budou ty dveře a takový kopeček to bude. Bude to zajímavé a možná to bude i v té hoře, to ještě uvidím, jak se to tak vyvine. Mám na práci ještě jiný věci, ne, určitě nad tím pouvažuju. Udělám to ještě dost do dalšího dílu a vás třeba tady nechám s Gandalfem
a s naším Frodem, že jo, tak já jsem neměl celý díl zaplé zvuky, což je celkem smutné, protože tento díl jsem je klidně zaplé mohl mít, ani hudbu se neměl zaplou, no teďkom už to asi nijak nenapravím, mně nefungují zvuky. Proč mi nefungují zvuky? Jo. Jo, už mi krásně funguje. OK, takže problém byl vyřešený, já jsem tady jenom něco blbého udělal. Tak já vám děkuji za zhlédnutí tohoto videa. Mňau, mňau, je to krásný. Já vám děkuji za zhlédnutí tohoto videa, za případné lajky a snad se na tuto mapu podíváte a uvidíte, co jsem tady všechno udělal a hlavně to nezneužijete a tak dále a tak dále. Takže děkuji a ahoj.